dobrou rovnováhu. Si to. Zbalím na kliště. All they're going to do in this round, they've got to try and touch each other's shoulders. If I've got to try and touch, you've got to try and touch mine. Jo, ale že budeme rád, když se jim říká o plana, že vždycky se snaží ten dotknout na mene toho druhého. Vždycky jeden začíná, zůna tě a půl, ten druhý se mu to snaží vrátit. What can you see the players doing with the legs? Co můžete vidět, že dělají teďka hráči nohama?